Ahoj, já vás vítám u dalšího videa. Dneska hrajeme domácí zápas proti Mistřínu. Jsme na Kuželně, jdeme se nachystat, nachystáme dráhu, jdeme na to, jak se pojďte podívat se mnou, jak to bude dneska probíhat. Jsem ready. Připravený. Přišel jsem včas, nemusím platit pokutu. Jo, dneska jsme tady všichni včas. Dobrý. Nestává se to často. Zdar. Kluci z první rundy dohrávají druhou dráhu, první dráhu v obavě hráli, vyhráli těsně po kuželku, druhé vyhrál po dvě kuželky. Teďka to vypadá, že Jarda by mohl druhou dráhu vyhrát, bratru uvidíme a já se jdu připravovat. A hurá! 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 Rybla, rybla, rybla! Hej, hej, hej! Lezl jsem z dráhy, jsem úplně zničený, ty klasické vedro, ale 610, je paráda. Vedeme 3-1, ale prohráváme na kolky, takže musíme ještě máknout. Tak kluci na to mají. Dneska je to těžký. Matej nebo Lešlachta, spukli. Utkání teda skončilo remízou 4-4. Ta domácí družstvo byl nejlepším hráčem a i celé utkání jako čopák 610. Je bod náš! Či je ten druhý? Náš! Jak se ti hrál dneska, Jardo? První 80 hodů dobrý a pak jsem to nějak fyzicky nezvládl. Odpadl jsem. Škoda. Já to říkáš, na výsledek zápasu 1-1. Tak z pohledu nezávislého diváka je to spravedlivý výsledek. Z pohledu hráče. Z pohledu hráče mi to sere, protože jsme měli vyhrát. Na to dneska říkáš. Ty vole. Co říkáš na svoji hru? Moje hra jako... První tři dráhy nebyly úplně nejlepší, ale ještě se to dalo. Poslední dráha úplně v prdeli. Minimálně poslední plný. Kolik jsi měl? Plný. Do plných jsem měl 67, takže tam jako minimálně 20 kuželek chybělo do plných, no. Na poslední dráze. A v dráze jaký nic moc. Celková dráha 102. To zlepšení. Je to tak? Má pravdu vedoucí. Zápas Bčka byl hodně napínavý. Bylo to zajímavé sledovat. Měli teda až moc zajímavé zbytečně. Ale já si myslím, že ten bod je dobrý.
že si ho kluci uhráli, když jako nehráli moc dobře, tak ten bod si uhráli, takže... Děkuji. Když to vezmu od začátku, jak Jarda hrál dobře, měl 573, vyhrál, bratr 502, velký špatný, bohužel. Pak jsem hrál s Peťasem, Peťas střídal po pár hodech, pak tam nastoupil místo něj Luky, ten zahrál dobře, zachránil to a nakonec uhráli bod. Já jsem zahrál 610, takže paráda, vyhrál jsem, ale soupeř kousal, hrál dobře. Naštěstí se mi ho povedlo na poslední dráze udolat. A kdybyste chtěli vidět návod, jak hrát 6 kila, musíte chodit den před hrou do sauny. V poslední rundě šel potom Dánsko s Matyášem. Maty hrál 537, myslím, asi plus minus. Bohužel se mu nepovedlo vyhrát, prohrál po pár kuželek na poslední dráze, na poslední hory a Dánskovi se povedlo vyhrát, takže uhráli 4 body a měli jsme méně schozených kuželek, bohužel o 11. Ale celkově jsme si pohoršili fakt o dost, takže se do příště musíme zlepšit a musíme makat jako tým, aby to bylo lepší. Já vám děkuju, že mě sledujete, že sledujete naše zápasy. Dejte like, dejte odběr a uvidíme se příští týden u dalšího videa. Díky a čau.